Jsou vedle tebe, když se vrátili z Jamajky a ty se tváříš jak v italském filmu. Já jsem se vrátil z Liberce, tak víš. Tam jsem byl taky především ještě. Dobře, sem pozadáme. Jedna je pravá, jedna ľavá tá palica, tak si vyberte komu aká je. Jedna je pravá, preto máš patu, kúkam, že... Alan, teraz ti zavidia všetci chlapi. Sú na finále. Pozdravím. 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 Pozdravím.